Ale viděla jsi tam nového videa tenkrát, to bude ze hry The Game of Life. O čem tahle hra je? Jde o to, že vlastně hrajete si svůj vlastní život, to zní divně. Ale ve skutečnosti to takhle je. Není to nic brutálního, není to nic hroznýho, je to taková veselá desková hra. Je to hodně dobrý, jo? Musím jako uznat, že to je vážně dobrá hra. Můžete si zahrát, jak víte, tady local play. Na to se všichni koukejte, jo? Full mod a fast mod, to vám za chvíli vysvětlím. Z té mapy, které jsem bohužel musíte dokupovat, je tady hodně mikrotransakcí. To je asi jediný minus té hry, jo? Ale tady můžete prostě hrát takhle s kámošem, nebo proti počítačům jenom, jo? Což teď nebudeme. Nebo možná budeme, jestli nenajdeme žádného hráče. Protože je tady prostě ještě online mod, který by jsem si rád zahrál. Nevím, jestli to najdeme dostatek hráčů, snad jo, aspoň tři by jsem, aby, to prostě chci, aby jsme byli aspoň tři. Nemusíme být čtyři, ale stačí tři. Je tady full mod a je tady ještě fast mod. Dnes si zahráme full mod. Je mezi tím prostě, jak slyšíte, fast a full. Prostě fast mod je rychlejší a to kratší a podle můj styleku to neužijete, ale i když na druhou stranu je to docela zábavný taky. A full mod, prostě normální hra. Jo, není to urychlený. Takže tohle, dáme to. A já se vám ozvu, tady si vytvořím, že jo, nějakou postavu, a já se vám ozvu, až to někoho najde. Bohužel nemůžu vůbec najít, prostě to ne, k nám vůbec nepřipojí třetího hráče. Co se dá dělat, je to hodně velká škoda, ale tak se zahráme jenom ve dvou. Tak, takhle vypadá mapa. Tak. Tak jo, místo kostek je tady tohle. Tak jde o to, kdo bude mít vyšší číslo. Ale někdo má vyšší číslo, jak začíná. Tak jo. Teď si můžu vybrat, jestli pojedu prostě, jestli budu mít rovnou kariéru, nebo jestli budu prostě chtít vystudovat něco. Hrát dávám kariéru, ještě nikdy jsem dal vystudovat, tak to ještě, tak to vyzkouším teda. Ještě nikdy jsem to neudělal, jo, dám za musím se vážně naučit mluvit. Dám za to 100. A no ne, no slovku, no to je 100 000 a půjdu. Je to další cesta, pravdě. Tak. Tak jo, a teďko jsem dostal jednu akční kartu. A teďko, jak vidíte, 1 až 5 je 20 000, že dostanu, a 6 až 10 je, že dostanu 50 000. Bohužel jsem to nedal, mám 20 000 jenom. A oba dva jsme to nedali. Jo, tohle se opravdu člověk, tam to není to žádný ten, není to žádný bot, není to počítač. On si vybral kariéru a elfa, jasně. Jenom jeden. Takže jedna. Co pak to bude mít? Jasně, musím počkat. A potom budu já. On dal devítku. To je docela zajímavý. To asi 10. Škoda. Takže on dostal peníze. Už asi chápete, o co chvíle hře jde. Ale ještě bude to o hodně zajímavější než teďkon, jo? Si jenom počkejte. Tak. Pokud dám červenou, tak dostanu 20 000. Pokud dám černou, tak 20 000 ztratím. Yes. Červená, jo? Výborně. A oba jsme dostali. Ty vado. Jak hodně dobrý chlapek. V tomhle plném modu jde o to, kdo bude mít víc peněz. Zatím má on, jo, ale se může ještě změnit. Ty vado. Vážně dostává hodně. Hodně peněz dostává. To já budu taky dostávat tak hodně. Tak. Skoro před tím toho vykřičníkem. To je taková smůla. Neskoro před ním. Úplně před ním. Tak jo, zase doufám na červenou.
Černá. No, tak to se právě ztratil. On to dostal, no, tak to si děláte srandu, ne? No, vlastně si teďko slyšíte ošklý zvuk. Omlouvám se, pohnul jsem s telefonem a ještě jsem se to trochu pohnul, jo. A teďko si on může vybrat, jestli chce mít ženu, nebo může. Chce mít ženu. Tak, mají teďko svatbu. Jo, opravdu vidíte, že to je roztomilá hra. Není to vůbec nic hroznýho. Těšte se na jinou hru, je to taky hra o životě. Ta už je horší. Je to jenom text, ale je to docela hrozný. Hra je dobrá, ale je to docela nepříjemný občas. Tak. Jo, i slyšíte hudba, vážně dobrá. Tak jo, jde se točit. A speedujem. 7. On měl víc. Ach jo, škoda. Zatím to hodně projíždím teda. Jenom 2. No, vlastně to mi je jedno, já budu znovu potom. Ale koukejte se na to. Yeah. Já už jsem vyspělý člověk. Tak jo, to jsem se naučil. A teďko si teda můžu vybrat, jaký povolání budu chtít. Dám si pilota. Sice mám jenom 30 tisíc, ale osmička je podle mě častější číslo, když jakože ho hodím. Já prostě jakmile hodím osmičku, nebo mi padne prostě osmička, tak dostanu peníze. Tak a jedu. Peníze. Tak. Prosím, ať mám vyšší než on. Tak to mě vážně. To si děláte srandu. 10? Já jsem měl dát tu desítku. Protože jakmile on to slupne, jako když jde na tu desítku, tak on mi dá peníze. To platí u mě, jo, když to... Ty vado, to mě vážně štve. Kolikrát už jsem řekl, ty vado? 3x, 4x? Jo, on se teďka může koupit barák. Spadnu na poličku baráku a může si koupit barák. Chce ho koupit, tyko vybrané kartičky, tak. Jo, já jsem vám to nechtěl vysvětlit, ale snad vám to budu moc vysvětlit jindy. A co si děláte srandu. To je jako vážně. Oh, máme tady minihru. Tohle minihra je prostě o tom, ujíte sami. Prostě je to, já jako nevím, jak se tomu říká, ale prostě, když se na vás nedívá, tohle policajt, tak můžete jít. Teď jdeme. Jasně, jo. A jdeme. Jak se chodí, jo, tepujem. Tak jdeme. Jej. Pojď. Ne! Pojď. Yes! Tohle bylo jen tak. Jo, takže jsem se dostala dál. Takže jsem první. Tohle minihra je vážně dobrá, ale těžká občas. Je tady víc miniher, ale... stovka. 100 tisíc je už docela hodně. A já jsem teprve tamhle. On už je za mostem. Ach jo. Teď si může vybrat, jestli chce jet, jako být vzdělaný, anebo prostě jet dál. Já nevím, já si možná vyberu vzdělanost, protože tam budu zase mít lepší práce. Tak. On dostane se peníze. A co pak to bude teďko? OK. Má jenom 2. Nechtěl bych. Když mi to teďka doteď padalo, jo.
Takže jsem dostal peníze. Tak. Spinuju 10. Yes. Už tě doháním, kámo. O, už jsem si lala, že budu před tím. Jakože se zastavím před tímhle políčkem. Tak. Jdu mít svatbu. Cink cink. To nevím vlastně cink cink, to je bing bing, možná, nevím. Fotečku, tak. A jde se. Tak, a jdeme. Kolik, no vlastně nejedeme, teďko nějaký peníze dostanu. 100 tisíc, výborně. A teďko jdu. Jedna, to je vado. Zase to je vado. Zase. Proč to slovo říkám? Já jsem smutnej. Emotikony, proč ne? Tak. Jo, aha, já mám točit. Jsem zapomněl. 10. Jestli dá 10, tak budu vážně překvapený. Jo. No, už mě nějak nemohl, myslím, ani troufnout. Nemohl dát větší. Jo, takže. On dá 9 teďko. Ne, rychlej. Mně se nelíbí. Ale já mám víc peněz. A zase on má barák. Barák všechno na konci tak se vlastně prodává. A tak kdo bude mít nakonec víc. Nevím, jestli se nám teďko řekne smysl. Asi jo. Hele, dostal jsem 30 tisíc za to, že jsem šel na 8. Dobrý. Ale to, řeknu to teda znovu. Na konci se prostě všechno prodá. Všechny akční kartičky, což jsou tyhle ty žlutý, teďko, co jsem dostal, se prodá, prodají se domy, prodá se prostě úplně všechno. Tak, zase doufám, že dostanu červenou. Samozřejmě, že ne. Oba dva jsme ztratili. Je to docela hodně. Tak. Černá. Ta černá. Proč jsem řekl černá? Teď konečlo barvu. To je jedno. A family pet. I za každý dítě, tak se na konci vlastně dostane 50 tisíc, jo? Takže to je dost zajímavý. Ale zase je tady to další cesta. Ale skoro 100% šance, nebo možná i 100% šance, teď se nejsem jistý, prostě na to dítě. Tak. Je, má kulka. Tak, spinu. Tak já se vážně asi na to vykašlu, protože tohle už není možný. Ale to jsem mám barák. Jo, chci barák. Tak fajn. Ok, tenhle a tenhle. 30 a 20 tisíc. Za 30 tisíc mi se to zdá teda lepší. Takhle. Zase mi lepší teda. Jo, jako ta cena, za kterou bych ho prodal. Je, on mi dává peníze. Dík. A jedem. Tak. Nevím teďko, co se stalo. Ale fajn. Jo, další minihra. Grab the cash. Jde tu o to, aby jsme prostě sbírali peníze, ale nesmíme vzít červený. Jo, tady je prostě auto a ono vybouchne. Nebo vybouchne, prostě z něj začnou lítat peníze. A my se můžeme jenom hejbat sem a tam. Jo, tady takhle. Ale prostě o to se sbírat co nejvíc peněz. Ale nesmíme ty červený. To vlastně takový trestný body. Potom se to odečítá, když se seberou ty červený. Jo, tady to auto vybuchuje, tak. Tak chci mít víc. Já nevím, kolik mám, já se na to ani teďko nekoukám. Není čas na nic. Není na nic takového čas. Mám víc, že jo? 40, jo, mám víc. Mám jenom 11. Až je 3 trestný.
Já dostal 160. Ne, já jsem dostal 150, on jenom 100. Nechtěl bych, to je hodně málo. To je hodně málo. Moje. Tak. A jde se spinovat. Nevím, proč to říkám spinovat, ale fajn. Ne, já musím mu teďku dát peníze. A hodně. On má teďku víc peněz než já. Ty vado. Jako vážně? Zase ty vado? Já jsem to slovo znovu řekl. Ach jo. Prosím něco, nějakou dobrou práci. Tohle. Doufám, že někdo z nás hodí desítku. Jo, hodí. Tak tohle bylo hodně dobrý. Tak to se povedlo. Tak, ještě nějaký ty peníze. Tak, já jsem ale šťastný. Teďko má zase víc peněz, než totiž on. Takže je to všechno v pohodě. A teďko budeme mít vyšší, tak... Jasně. Kdo bude mít teďko vyšší číslo, tak bude to 10 tisíc krát to, kolik mu padlo. Takže to on teďko dostal peníze. Hodně. 5. Jo. To je hodně taky. To je velký zase číslo. On koupil dům. Nevím, jestli se ty domy potom sčítají. To nevím, možná jo. To vážně teďko nevím. Co mi ještě totiž nikdy nestalo. Tak a jedu. Já jsem teprve takhle daleko. Ale jsem mám o hodně víc peněz, ale on má zase ty domy. Fajn, další minihra, kterou vůbec neznám. OK, nepochopil. Nepochopil jsem to, ale dobře, snad to teď pochopím. Autíčka. Jedem. Jasně, já mám sbírat takhle cash. Mám sbírat co nejvíc. Jasně, já se mám stopro vyhýbat takhle. Těm autům. Pojď, pojď, moje peníze. Tohle dobrý. Ne, já jsem naboural. Jasně, já to funguje znovu, tak vážně. Můžu klidně nabrat nejvíc peněz, ale potom můžu hodněkrát nabourat, jo? Tak kolik nakonec? Jo, jsem stejně první. Dobrý. Wow, tohle byla dobrá minihra. Jsem ještě nehrál. Tak. Aspoň mám zase víc. Ne víc, já mám celou dobu víc. Ale aspoň mám zase furt hodně peněz. Čím víc tím líp. V téhle hře. Tak. Co pak to bude teďko? Všichni spinujeme a ten kdo... Jo. Červené zase potřebu. Oh, dobrý. Yes. Dostal jsem 100. On taky. Takže... Aspoň, že jsem ji nestratil. Tak. 9. Dobrý. Tak, jede se. Další peníze. Family pet. Určitě jo. To se hodně vyplácí. U 10. Takže dostanu ještě takhle peníze. A teďkon se jede. Peníze. Já nemám ani jedno dítě. To je smutný. Tak prej nic, no. 2 3 zase jsou super. Ale já nemám ani jedno dítě. To je špatný. Nevím, co to s váma je, ale štvete mě. 7, prosím, ať dá nižší číslo.
Yes. Ať aspoň ty peníze mám. Mhm. On, že vážně skoro na konci. Teď pojede kolem sopky. Já vím, kolem sopky je to divný, ale jo. V tomhle světě je to nejspíš úplně normální. Tam je nějaký emotikon. Tak, a jedu. On ještě emotikon nedal. To je smutný. Tak. Zase chci mít vyšší číslo. Sedmička, prosím, ať má nižší. Sakra. Tak nic no. Oh, dáváš mi peníze. Dík. Ty vedu, on má... Zase. Štve mě to, proč to furt říkám. Musím si to odnaučit. Ale prostě mi dal peníze. Nevím, jestli jsem ještě něco jiného chtěl říct, ale snad ne. OK. 6 až 10, prosím. 10. I on dostal stovku. Škoda. Tak. 9. A jedu. Peníze. Tak. Můžu jít po cestě, která je zničená, ale tam je víc peněz, ale může se mi něco stát, tam jsem ještě nikdy nejel, nebo po cestě, která je kratší, ale bezpečnější. Ale není tam vlastně nic, jo. Ale je kratší, jo. Já nevím, proč by jsem chtěl tam. Je tam sice víc peněz, ale teďko nepotřebuji. Já ho předjel. Já jsem ho dohnal. No, tak si děláte teda srandu. Tak to je dobrý. Tak tohle není dobrý. To je špatný. On docela peníze a já ne. Já chci taky peníze. Ne, nebo ne, já chci peníze, aby on prostě... Takhle, já chci peníze a nechci, aby on měl peníze. Díky za peníze. My se někoho budeme asi furt předjíždět. On už je skoro u cíle. Ne. On začal dostávat hodně peněz. Osmička, dobrý. A jedu. Pojď. Dál než on. Ne. Já tam chci být dřív. No, on teďko... Dojede tam teďko? Ne, nedojede. On zase teďko ale může vlastně dostat peníze. Nebo já můžu peníze. 7. A 5. Takže on dostal peníze. Ach jo. Jako mám sice o tisícovku víc, ale stejně mě to štve. No a zase teďko jsem ale dostala taky peníze. A už mám 2000, wow, to je hodně. Teďko tam možná i dojedu. Jo. Tak a teď si můžu vybrat, jestli chci do toho do milionářského, anebo do countryside. Mě se víc líbí jako takhle, ta country. Nepotřebuji mít nějaký extra bohatý, prostě něco. Tak. Teďko on. Tak, sláně kam půjde on. Taky do country. Nechci být nějak extra vidět, nechci, aby prostě bylo moc vidět, že jsem milionář. Prostě hodně bohatý. Tak. A teďko se začnou dostávat bonusy a takové věci. Tady je bonus. On taky dostane bonus. Tak. Teďko prodávám mý domy.
Tak jo. Chci černou, chci, aby mi padla černá. Potom dostanu 380 tisíc. Yes! Tohle je hodně dobrý. A teďko chci, aby on dostal málo. Ale on má zase dva. Ne, on dostává hodně. On dostává docela hodně. Teďko ale nevidíme, kolik on má peněz, jo? Takže to je ještě horší. No, teďko jsme dostal méně. On dostal 500. Oh. Takže, peníze tam teďko dávám jasně. To jsou ty action karty. Prostě, ten si žlutý. Oh. Tisícovka. On nech měl, myslím, ale víc. Nedostal víc. Já měl asi o jednu víc, nebo já nevím, prostě měl jsem víc. Jenom, žádný dítě, on má jednu. A to teda dostane 50. Já nemám ani jedno dítě. Tady nic, ale je taky nic. To jsem ještě nikdy ani neměl. Počkat, jo, takže jsem to vyhrál? Oh, já to vyhrál. Yes. Takže jo, teď tu hru jsem vyhrál. Teďko nechci. Díky, že jste se podívali na tohle video. Snad se vám tohle video líbilo, snad se vám líbila i hra. Jako, musím uznat, jako, že tohle je vážně dobrá hra. Jo, snad se vám to teda líbilo. Je to prostě hra o životě, ale je to vlastně desková pro děti. Ale mně se prostě líbí. Já nevím, proč by se mi to nemělo líbit. Bohužel, jo, vážně škoda, že tady se musí člověk dokupovat tohle. Za 110 korun si člověk koupí jednu mapu. Je to vážně škoda, když se vezme člověk, že prostě je to hodně. To se dá dělat, ale hra je takhle ze začátku, ale taky hrozně moc dobrá. Člověk si ji rád zahraje a takhle. Jsem se vám hra video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište mi do komentářů, co se vám nelíbilo. Uslyšíte mě zase příště a ahoj.